Ahoj, vítejte u nového videa. Játrové sušenky pro psy a kočky. Budeme potřebovat 500 g kuřecích jater, 500 g ovesných vloček, 3 vejce a trochu majoránky na dochucení. Roztlučeme si vejce. A v misce smícháme játra s vločkami. Přidáme ty 3 vejce a majoránku. Vše smícháme a pak začne mixování. Plech si vyložíme papírem a na plech rozetřeme hmotu. Dáme troubu na 175 až 180 stupňů a necháme pít 10 až 15 minut. Pak už jen rozkrájet na kostičky.